Symbolickým přípitkem zahájil starosta a místostarosta společenský večer města Hrádku nad Nisou. Roční rekapitulace dění ve městě se ani letos neobešla bez udílení výročních cen. Jejich laureáty, nebo spíše laureátkami, se v tomto roce staly Iva Červená, Věra Baumgartnerová a Pavla Košťáková. Cenou pro sportovce roku byly za své výkony odměněni Viktorie Šulcová a Jakub Podzimek. Poděkování za spolkovou činnost si odnáší Sdružení zdravotně postižených civilizačními chorobami a Klub seniorů. Finanční dar ve výši 20 000 korun obdržel na svou činnost Ostrov života. Držitele cen udělovaných na společenském večeru vybírá Rada města na základě návrhů veřejnosti. Na Žitavské ulici zmizela kaplička. Neukradlý, jen se stěhuje. Ze soukromého pozemku se památka přesouvá nejprve do kamenické dílny, kde dojde k očištění dílů a na základě doporučení památkářů jen minimum dalších nezbytných zásahů. Znovu vyrůst se chystá nedaleko od původního místa, jen všem na očích, bude to nároží u koníka. Na Liberecké ulici byla zahájena rekonstrukce ruské vily. Nyní v průběhu ledna a února provádíme sanační práce, výměny poškozených konstrukcí a dozdívky. Následně budeme provádět nové konstrukce, příčky, omítky a postupovat na dalších pracích tak, aby jsme splnili smluvní termín, který je na konci září, začátkem října, předání stavby. Po dokončení vila nabídne domov 8 rodinám. Jaká je strategie města ohledně vlastního bytového fondu? Tak město si v tuto chvíli drží nějakých 100 bytů, jednak spojenosti, protože některé bytové jednotky byly stavěné ze státní dotace a tam je jasná podmínka, že město tyto byty po dobu 20 roku nesmí převést, ale už jenom ze zásady si myslím, že města by si přece jenom nějaký bytový fond měla držet, takže město Hrádek nad Nisou si drží plus minus okolo 100 bytů a vlastně ruská vila při dalších 8 bytových jednotkách a tento bytový fond rozšiřuje. Hrádecká zastavení, která právě sledujete, měla svou premiéru na přelomu letošního ledna a února. Vedle kina je můžete s malým časovým odstupem sledovat i na internetu, na webových stránkách města i sociálních sítích. Tenisové centrum Euroregionu Nisa hostilo už po páté Winter Cup. Tenisový turnaj považovaný za neoficiální mistrovství Evropy juniorů. Mladí hráči z České republiky, Slovenska, Kypru, Francie, Maďarska, Turecka a Portugalska bojovali o postup do finálové skupiny, kam mohli ovšem postoupit pouze dva týmy. Spolu s Francií se to nakonec z prvního místa podařilo tenistům České republiky. A v minulosti jsme tady dosáhli velice výborných úspěchů z toho důvodu, protože se tady pokaždé hraje kvalifikace. A chlapci pokaždé, dá se říct už třetí nebo čtvrtý ročník, postupují dále do té finálové skupiny, takže se nám tady velice daří a jsme tady velice spokojení, hlavně s těma podmínkama, které tady pro nás jsou na domácí půdě. Atmosféru právě minulého masopustu si budete moci alespoň trochu připomenout ještě do začátku března také v Bráně Trojzemí na výstavě Hrádek v nás. Svá díla tu představuje netradiční seskupení Happy Zeros, tvořené světově uznávaným výtvarníkem Filipem Dvořákem a dětmi i dospělými spjatými s volnočasovým klubem Vagon. Pokud nestihnete 3. března slavnostní ukončení této výstavy s doprovodným programem, o pár dní déle už by vás z Bráně Trojzemí mohla oslovit výstava fotografií hrádeckého autora Zdeňka Křivého. Nakonec ještě kratičký pohled za město. Před 3 lety spatřila světlo světa první reportáž hrádeckého internetového videokanálu. Nabídla záběry na stovky divokých hus jen kousek za městem. Vedle husí se v zimě na pravidelných tazích zastavují kolem Hrádku i divoké kachny. Nisa jich je teď plná a když ustoupil sníh, vyráží do polí zjistit, co jim tam zanechali místní zemědělci. Tato hostina se konala před několika dny na sklizené kukuřici nedaleko Václavic.